Ahoj, já jsem Maky, dneska z Robloxu, dneska tady mám Bendu. Čus. A hrajeme spolu Super Hero Tycoon. Super Million Tycoon. Jakoby no. Super padouch. Přesně to. A první díl jsme točili k Bendovi, vyšel včera a dneska vychází jakoby u mě. A trošku jsme pokročili, nebo spíše jsme vůbec nepokročili, točíme to hned potom, ale strašně jsem si oblíbila tohleto fialový. Prostě lektvar a jsem rychlejší a je to boží. No já to schovám. My jsme šetřili, hele, mezi tím, než jsme začali točit, tak jsme si ho hezky našetřili. Takže jsme tady ve třetím patře, jestli nepočítám v obě a kupujem si tohle. Samozřejmě je to jako klasický tycoon a jsme za Thanosem. Jo, přesně tak. Takže máme krásnou fialovou budovu. 18, sakra, už jsem pomalá, se mi nelíbí. Maky, já mám 49 tisíc. Já teďka už kupuju. Já taky, konvejer, 18 a už nemám. Jo, 22 nemám. Sakra, teďka jsem strašně pomalá. No nevadí, počkej, tak já si to taky vezmu, já jsem si teďka taky koupil ten fast poťák. Aha. Počkej, jak budu vypadat já. Ježiš, to je divný. Ukaž. Ježiš, ten úsměv jenom jak ti kouká. Ale zase je to rychlejší. Je, já jsem koupila, sakra. Koupila jsem blbý světla. Já koupil pitomýho Thanose kvůli tomu, jak jsem rychlej. To nevadí. Jdem nahoru a jdu koupit si konečně zase nějaký dropper. Super, a teďka už stojí 30 a 28 vendo. Jo, koukám na to, no to je docela taký naprd. Takže už to je takový pomalej. Jakože drahý, no. Sečko, jak je hrozně pomalej. Jo, jak ti to vždycky prostě to, tak jsi strašně pomalej. To je hnus. Je, no, a bohužel žádnej shift ti tady nefunguje. Tak, a už jsem se rychlej. A, super. Já už jsem si koupil i světla tady v druhém patře. Ukaž mi to. Jo, já předtím taky omylem jsem na to šlápla. Ježiš, vypadáme krásně, Vendo. Je divný tohle. Udělala jsem si fotku. A, chápu. Už jsem se pomala, tady za 15 to nechci. Kolik se stojí tě nahoře? 30. Jsi říkala, viď? Mm. Jsou hrozný částky tohleto. Hrozný, mám teprve jenom z 18, příšerný. 30 a 28, no. Jenom 12, jak to, že máš víc jak já? Jak já to mám vědět? Protože na hře už mám dva ty dropry. Já taky. Až teďka ne, ale. Ne, celou dobu. Tak, to nevím. To není fér. Jinak je škoda, že nám to dává takhle jenom ty kosky. Ty jsi to kupovala, že jo? Já. No. A co bych si měla nakupovat? Peníze. A z čeho, prosím tě? Nevím. Hele, mám víc. Mám 30, ty máš 29. No super. 31, 3, počkej, já vlastně můžu kupovat ten dropper už, tak jdeme hru. Vedem nějak to. Co? Nám soutěžíš. Jo. Protože já mám tady i brýle, víš, ty jsi se ještě nekoupil. Ty laser. A jo. Takže furt mám víc. Smůla, že? Jo. To není fér tohleto jako. Ale, hej, dobrý, že jak tam je ta díra mezi těma schodama, tak vždycky můžeš spadnout do té díry a nemusíš to chodit po jednom patře. To je pravda. Bože, asi si chvilku počkáme a něco, no musíme si počkat. V podstatě nakoupíme potom nějaký věci, jakoby. Jo. OK, já už mám zase penízky nějaký. Já taky, 38 tisíc. A pojď nahoru, pojď si koupit ten upgrade, už je mám. Jdem na to. Budu chvilku vydělávat víc než Venda. Ne. Já nechci žádný zbraně. Ale jo, budu chvilku vydělávat víc. Ne. Ale jo. Ale tady za 5 tisíc nějaký gearbox. A mě tady furt dáš nějaký věci. Maky, ty můžeš být velká. Tady máš grow potion a můžeš být velká. Já jsem koupila tu druhou platformu. Tamhle tu. Stane se. Nevadí. Každý máme něco aspoň. Přesně tak, každý máme něco. Já mám 19 tisíc třeba. Já taky. Sakra. A už mám víc. Sakra. A už mám zase víc. No a mě zase někdo zabil, paráda, že jo? Jaj.
Já myslela, že nám to tady hlídá. Ne, nehlídaj. Hrozný. Kolik to tam stojí? Vůbec nevím, protože mě tam zabili. Jak nevím, kdy jsi to kupoval? Ne, zabili mě tam. Tak, hele, grow poťák za 22 tisíc, beru pak lightning stav za 30. Aha. Pak 24 tisíc, 2,5. Aha. 5 tisíc, no musím jít stérou. Já jdu kupovat tady něco. O, už mám 36. Mám víc jak ty. Co to je? Nevíš, co to je, tohle? Co jsem teďka koupila? Nevím. No, počkej, já mám ten grow poťák, hele, hele. Počkej, co se stane? Oh, Maki! Ježiši! Maki! A tohle taky nevím, co je. Čuč na to, ty hustý. Bože. A tohle je co? Aha! Mám ty efekty. Jo? Sakra, ty jsi obří, můžu si to taky vzít, to tvoje. Vem si to, cucni si. Cucni. Už si jdu cucat. Ježiši, to je divný. Ale teďka jsme váli, že se tam nedostanem. No. Co to je? A, budu vyprchá. Jo. No tak chvilku počkáme, než nám to vyprchá, že? Maki? Ano. Co je? Jdu za tebou. Já nevím, kde jsi. Co se mi stalo? A co? Ježíš, proč máš velkou hlavu? Já nevím. Ty jsi úplně skriplenej. Co to je? Co? Až tě holohlavej seš, ty máš plešku nahoře. Já mám plešku. Ježíš, Maria, takhle budeš vypadat za 5 let. Já vůbec nevím, proč to takhle je. Slyšel jsi mě? Jo. A co jsem řekla? Za 5 let to takhle nebude. A třeba jo. Ty jsi koupil tohle, ne? Jo. Ne, tak to nechci, to nebudu kupovat. Kriplice nebudu dobrovolně. A dobrý, já už zase jsem normálu. Jo, škoda, že ti to nezůstane na celou dobu. Jseš blbá. A že... Arararara. Koukej na mě. Nevidím. Jsem za tebou. Vypadám hezky? Jak jsi to udělala? A vlezla jsem do tamhle toho. Tak tam za chvilku taky půjdu. Kde, tady v tom? Jo. Nevím, jestli to chci vidět. Kde seš? Tady. Maki, to si musí udělat fotku. Dobře. Ježíši Kriste. Bože, nečekala jsem, že tady bude něco takovýhle. Ty už jsi normální. Já nevím proč. A stihl jsi to? Jo. Yeah. Tak dobrý. Sakra, teďka se nevejdu, jo, vejdu se do tý džuzny. Já jdu kupovat věci nahoru, kolik mám, 25, to něco tam je. Jo, já taky budu kupovat. Ale je hrozný, jak chodím pomalu. Já mám 41 tisíc teďka u sebe, to je hrozný. Co to je? Nevím. Hele, vol upgrade koupím. Aha. A za 17 tisíc jste nějaký efekty, co to je? Kolem mám úplně to stejný. Mám blesky kolem sebe. Jo. A nevím, co je tohle. Co myslíš? Jo, to dávám pryč, už to chápu. Jo, že ti ty efekty zmizej. Jo. Chápu. A budu svítit jako duha. Ne. Světluška jsem. Až tak? Ano. Bože, to bude divný. Jsem ráda světluškou. Bože. A čekám na 30 tisíc. A co ještě? Bude tady ještě něco nebo ne? Hele, vůbec nevím. Už tady asi jenom podle mě dokupujeme ty věci. Uvidíme, třeba ještě bude nějaký patro. Myslíš? Já už zase nemám těch 30 tisíc, co jsem se našetřila. Já mám teďku 26, takže já ty... Schválně. No ten wall upgrade musíme furt kupovat. Furt jakoby ty stěny musíme zvyšovat. Jo. Čekej, takže už jdu na to. Uvidíme co a jak potom dá 20, jo už můžu kupovat. Co máš? Efekt ohni. 28 mám na 28 nemám. Sakra, já to furt, vždycky si to našetřím a pak už to hned prodám. Proč já si to nenechám na to, na co to chci? Nevíš? Vůbec nevím. Já taky nevím.
To je špatný, co? Škoda, že tam není nějaký teleport nahoru. To by se mi líbilo. Že byste furt nemusel takhle vycházet ty schody, blbý. To je pravda, no, to by bylo fajn. To je takový otravný, no. Za 30 a za 50, jako fakt. To fakt, takhle jo, něco drahý, za 50 jo. Jsou okna. Blbý okna. Kdo chce okna, tak nám tam bude trošku foukat, budem větrat celý den. Hrozný. Chvilku zase počkáme a to, nazbíráme si penízky, jo? Jo. Ok, lidi, máme skoro 70 tisíc, což myslím si, že na dva nákupy by to mohlo být fajn, takže jdeme nahoru. Jo, 75. A trošku nechápu, proč furt mám ten efekt. Asi ti je souzenej a budeš ho mít do konce života. Asi jo, jako vypadá to tak, no. Budeš ho mít do konce života, Maky, těšíš se? Něco jsem koupila, nevím co, okna. Okna? Asi jo. Ještě tady něco mám. Já už můžu koupit patro. Ježíš má. Za 30, no. To, co no. Je nahoře? Co to je nahoře? Střecha? Jo. To, co je nahoře. Já jsem to zapomněl na co. Dobře. Střechu nevím. Jo, tu můžu koupit, ale za 75 tisíc, to je šílený. Oh. Tak já ji koupím? No. Mám 62, tak to na to bych 63. Koupil. Už ani nevidíš. 63 555 máš. Ano. Ah, už je i slepej. No říkám, že na to musím ušetřit. No to jo, ale ty říkal, že máš 62 a já ti opravu, že máš 63 555. A ježišmarja, proč už jsem se bavil další prachy? Ne, to jsi měl i v tu dobu, co jsi ne, to říkal. Ne, já pozbírám další. Kolik máš teďka? 73, 4, 5. Už jdu kupovat. Já zkouším, už mám 30. Já jdu koupit střechu. A já potřebuji, jo, 30 potřebuji. Já teprve právě budu kupovat to, takový ten pruh nahoře. Pruh nahoře? Pruh nahoře, no. Za těch 30 tady. Tohle. A za 75 teda musím čekat na tu střechu. Co pak? Nic. Tak co, Maky, kolik máš peněz? Můžeme něco kupovat? Se můžeš podívat nahoru, ne? 73? A kolik potřebuješ? 75. No, tak pojedem dokoupit něco. Asi budu pšikat. A je. Cítím na to v nosu. Cítím na to v nosu? Ne, cítím to v nosu. Je to v nosu. Čekaj, mám taky střechu! Jej, super. A musím zase šetřit. No, Maky, víš co? Teď jsi mě tady ptala, že jak to, že máš jako méně peněz, já jsem nekupoval ty skla za 50. Jo, aha, to bude ono. Teď jsem to koupil, takže mám málo zase. Ah. A koupil rovnou, no i ty světla mám. To už mám taky. Maky, ty máš fire efekty, nebo ne? Mám. Ohnivej, jo, aha, no, proč je to úplně stejný, já jsem teda třeba očekal. Já nevím, je to škoda, že většinou to bývá jako jiný, a tady no. To je stejný, že vlastně to může hrát jenom jeden člověk. No, v podstatě. Že to je pořád jaký zbytečný kupovat to pojmo, že jo? Já čekám na 30 tisíc. Ještě 5 tisíc a budu zjívat. Aha, ne, dobře. Já za to nemůžu, ono to celkem uspává ta hra. Jak tady vždycky čekáte strašně dlouho, než vlastně ty celý peníze se vám načtou. Právě. Hrozně. Jo a ty jsi kupovala všechny ty efekty, ty já zase nemám. No vidíš, a já už to budu mít. Akorát, na co jsi chtěla 30 tisíc? Jo, to zase mám já. Tady! A už potřebuji jenom 9,5! Hele, a já mám tady všechno. Jo, tak ještě máš druhý patro. Sakra. To za mě nejde kupovat. Já chci do... Tref se do té díry. Dobrý. Nepřemýšlej nad tím, prosím. No. To... Nepřemýšlej nad tím. No. Dobře. Uchyle. Vypadá to tak, že... Posadím... Mám všechno! Jdi do háje, já mám teď mám všechno! Mám všechno! Já to mám taky. Máme všechno, Maky. A mám víc peněz! Počkej. Nemáš. Mám. Jdi do hajzlu! Bože. Ven, kam jdeš? Jdem ven, pojď ven. Ježišmarja.
OK, lidi, to bude všechno. A máš tady, jo, holuba. OK, lidi, to bude teda všechno. Doufám, že se vám to líbilo. Je škoda, že to bylo stejný, obě dvě ty strany, ale tak, co se dá dělat. A třeba se vidíme u dalšího Tycoonu spolu s Bendou. Jo, pokud budete jo. Chtít, samozřejmě. Ano, ne, nechci. Jo, takže se mějte krásně a uvidíme se někdy jindy, takže čus. Čus.